Tomáš Máca. Myslím si, že kdo běhá TFAčko, tak ho zná. Kam přijede, tam končí na bedně. Jde-li první. Vidíme, že Tomáš Máca by potřeboval 8-metrovou bariéru, aby to byla pro něho překážka. Už máme ve stísněném prostoru a na balíkách. Druhý balík mu dělal trochu problémy, ale i ten už je na vrchu. Třetí mu taky dělá problémy. A i ten je na vrchu, super. Ale co tady Tomáš ztratil, to na trati doběhne. Chlapi, chlapi! Kanistr na značce. Připojím. Dčkové proudy. No a roztáhne nám je na vzdálenost zhruba 40 metrů. Tak, zde Tomáš už má splněno výstup na lešení. No i kanistr už letí na vrch, podání Tomáše Máci. Už je i na vrchu a Tomáš na cestě dolů. Pojď, Tome, pojď! Zaber, Tome, pojď! Pojď, makej, makej, makej! Pojď, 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 pojď! Pojď, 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 pojď! No a Tomáše čeká poslední disciplína, smotání hadice. Budeme ho mít v cíli. Vykryš, pojď, zaber, zaber, zaber! A ty finiše to už Tomáš zvládá na jedničku. Ještě 4 metry, zaber, zaber! Výborně, Tomáš má splněno a je v cíli. 3 minuty, 18 vteřin, 33 setin. Jak jsem říkal, nejen první místo v kategorii prozatímní, ale i celkově Tomáš Máca, SDA Brno Slatina, 3 minuty, 18 vteřin. 33 setin.